Tak co, daří se, Kubo? Jedeš na feeder, jo? Kolik už máš těch kaprů? Kubo, ty brďo, to je záběr. Ty, to je vlna. Co se vypnul? Pěkně to rozjel, že? Zase jede tam doprava, no. Pozor na ty silony, Kubo, dej to nic. No, to jsem teda zvědav. Ten byl chytrý. To není nejmenší. Otočil se? Jo. Si přes, ukaž. Zkusíš to podložit? Přes. Umíš to? Ukaž, tak já ti to zkusím. Ukaž. Ukaž, nebo ti to celé zamotá. Urval se, že? Vypnu to. To neměl zabrat, víš? On ti tam vzal to. Co mu to udělal? Jo, to byl